Takže čau a vítejte zpátky na podítku, které dnes natáčíme v krásných prostorách Městské knihovny ve Světavách. A po krátké odbočce ke Kafkovi se zase vrátíme k Milanu Kunderovi. A jak jsem slíbil, tak dneska budeme probírat jeho román Nesmrtelnost. Takže Nesmrtelnost je poslední Kunderův román, který Kundera napsal ještě česky. Nicméně poprvé už vyšel ve francouzštině v roce 1990 a do češtiny byl přeložený v roce 1993. A na Nesmrtelnosti je zajímavé, že to je první Kunderův román, který už se netýká buď života v tom československém socialistickém uskupení, anebo se nějakými náznaky aspoň nedotýká emigrace, ale je to román, který už se odehrává čistě v Paříži, v novém domově Kunderově ve Francii. Vezmu to jenom velice stručně, zase přeříkám ději, ale tady čím dál víc začíná být jasné, čím dál se dostáváme v dějinách literatury, že ději už pomalu pozbývá na významu a v postmoderní literatuře už je ten děj vlastně jenom věšákem nějaké ty autorovy ideje. Ta kniha se odehrává ve dvou, respektive ve třech rovinách. Román je rozdělený do sedmi kapitol nebo do sedmi dílů a vždycky každá lichá kapitola, první, třetí, pátá a sedmá, se tedy odehrává v současné Paříži. Pak máme ještě druhou rovinu, té se týkají kapitola druhá a čtvrtá, a ta se odehrává v Německu na konci 18. a na začátku 19. století. A potom, k tomu se dostaneme ještě za chvíli, šestá kapitola se naprosto vymyká a tam je nám představený nějaký nový příběh. No, takže Nesmrtelnost se skládá ze tří různých nějakých epických rovin, epických vrstev. No, v té vrstvě ze současné Paříže, tam je hlavní postava dívka nebo žena ve středním věku, která se jmenuje Agnes. A zároveň sledujeme osudy její a taky její sestry, Laury, a manžela Agnes Paula. Ti spolu mají dceru Brigitu. No a Agnes a Laura, sestry, jsou sice sestry, ale jsou jako oheň a voda, nemají skoro žádné společné vlastnosti. Agnes je taková vyrovnaná, klidná dáma ve středních letech, která žije v relativně spokojeném manželství a má jedno dítě, má jednu dceru. A ona se snaží prostě jenom žít ten svůj život, přežívat a do ničeho se neplést. A její sestra Laura, to je její pravý opak. Laura si vlastní vinou zničila kariéru i všechny vztahy. A zároveň z toho viní všechny ostatní jiné sebe a lituje se velice agresivně se své sestře plety do života a staví se mezi ní a jejího manžela Paula. A tady poprvé se dostanu už k tomu, proč se ten román jmenuje Nesmrtelnost. No, protože Agnes tu zajímá všechno jiné, jen ne právě nesmrtelnost. Ona by byla nejradši, kdyby o její existenci nikdy nevěděl a po její smrti, aby na ní všichni zapomněli a aby se úplně ztratila z jakýchkoliv dějin, nejenom lidstva, ale i z dějin své rodiny, aby po ní nezbyla žádná stopa. A Laura to je její pravý opak, ta právě se snaží nějakou nesmrtelnost získat. Jo, a teďka říkám slovo nesmrtelnost, samozřejmě nemyslím tím nesmrtelnost fyzickou, jak ji známe z eposu o Gilgamešovi nebo třeba z Čapkové věci Makropulos, ale myslím tím tu nesmrtelnost achilovskou. Co myslím achilovskou nesmrtelností? Z Homéra vycházejí všechny možné řecké variace příběhů o Achilleovi, což byl válečník velký, který když se Řekové rozhodli vytáhnout na Troju, tak ono se mu do té války moc nechtělo. Ale přišel za ním ten Odysseus lstivý a on ho přemluvil a použil ten argument, že Achille, pokud teďka zůstaneš doma a nepůjdeš do té velké trojské války, tak si dožiješ vysokého věku, budeš mít děti, které tě budou milovat, budeš mít vnoučata, která tě budou milovat, pravnoučata si ještě budou pamatovat tvoje jméno, ale nakonec tvoje jméno úplně zmizí. A když půjdeš do té trojské války, tak zemřeš mladý, ale bude z tebe hrdina, který se stane nesmrtelným. No? A tak se taky stalo. Achilles šel do té války, zemřel, ale my dodnes víme všichni, kdo jsme vzdělaní nějak, kdo to byl Achilleus. Známe termín jako Achillova pata a víme, jakou roli hrál v rámci té trojské války. A tohle je ta nesmrtelnost, o které Kundera mluví. Totiž, že nějaká osoba v dějinách lidstva se stane součástí, tak říkají, z paměti kultury. Jo, že lidi si ji pamatují i po její smrti. Ale svého druhu nesmrtelnost mohl mít Achilles, kdyby do té trojské války nešel. Zůstal by nesmrtelný, alespoň v rámci té své rodiny. A tohle je ten menší druh nesmrtelnosti, o který se snaží právě Agnesina sestra Laura. No a řekl jsem tedy, že Agnes ta naopak touží se úplně vytratit z paměti dějin a Laura tak chce tu nesmrtelnost, i když tu menší v rámci rodiny. A oběma se tohle přání vyplní. Agnes ta zemře při automobilové nehodě a nebo ne přímo při té nehodě, ona
chvíli ještě žije, dostane se do nemocnice a tam zemře. A Paul se dozví, že jeho žena měla tragickou nehodu a jede za ní do nemocnice, jenže někdo, jedna z postav, ze kterou se ještě setkáme, mu propíchne gumy u auta a Paul se do té nemocnice nestihne dostat. A tak už nestihne spatřit vlastně naposledy v životě ještě svoji manželku živou. A už jenom najde přikrytou prostě radlem. A v důsledku toho, on tu Agnes, poslední její tvář, on ji nedokáže udržet ve své hlavě a její obraz se ztratí dokonce i z paměti jejího manžela. Takže Agnes skutečně mizí z toho světa, aniž by tu po ní zbyla jakákoliv stopa v paměti jakéhokoliv člověka. A Laura, jak bylo jejím cílem, tak ona Paula získá pro sebe a stane se součástí té rodiny a aspoň v rámci té rodiny si získá nějakou nesmrtelnost. Tohle je to, co Kundera myslí nesmrtelností. No, ale to je jenom ten první druh nesmrtelnosti, ten malý, ten v rámci rodiny. A zároveň ve druhé a čtvrté kapitole nesmrtelnosti se nám rozehrává ještě příběh daleko větší, historický, a sice příběh Goethe, Johanna Wolfganga Goethe, slavného spisovatele německého, a jeho obdivovatelky Bettiny, celým jménem se jmenuje Bettina von Arminz. A o co tady jde? Opět Bettina i Goethe ve své době, řekněme na přelomu 18. a 19. století, se snažili získat nesmrtelnost. No a Goethe to skutečně dokázal prostřednictvím svého díla. Tady už nemluvíme o nějaké té malé nesmrtelnosti, jenomže zůstanete v paměti své rodiny. Ale tady mluvíme o té achilovské nesmrtelnosti, protože Goethe je tak slavný spisovatel, že on se prostřednictvím svého díla skutečně stal součástí nějaké té kolektivní paměti té euroamerické kultury. Jo? Všichni dnes víme, nebo aspoň známe jméno Goethe, víme aspoň to, že napsal toho nějakého Fausta. Když to napsal samozřejmě daleko víc. A dokud bude naše euroamerická kultura existovat tak, jak existuje, tak z ní pravděpodobně Goethe nikdy nezmizí. Stejně jako z ní nikdy nezmizel Achilles, Odysseus, Shakespeare, Dante Alighieri a všechny tyhle další velké postavy evropských dějin. A ano, vím, že teďka míchám fiktivního Achille a fiktivního Odyssea se skutečným Dantem a se skutečným Goethem, ale to vůbec nevadí. No a kromě Goethe tu máme ještě postavu Bettiny, Bettiny von Arminz. A to je skutečná reálná historická postava, k tomu se vrátíme. A Bettina je velká obdivovatelka Goethova. Když Goethe se o ní moc nezajímal, ale ten obdiv ji nějak neopětoval. Ale Bettina, ta je tedy v roli postavy, která se snaží A Bettina, ta je v nesmrtelnosti Kunderově i ve skutečném životě, v roli té postavy, která se snaží vlastně přiživit na nesmrtelnost někoho jiného, na nesmrtelnosti Goethe. Protože co ona udělá? Jo, Goethe se o ní nějak zvlášť nezajímal, ale ona po Goethově smrti, dlouho po Goethově smrti, prezentuje Goethovi dopisy určené jí a vydá to knižně. Jenže problém je, že Goethe jí tyhle dopisy nikdy nenapsal. Ona je napsala sama a tvrdí, že Goethe je psal jí. A tohle se mimochodem stalo i ve skutečnosti. Jo? Elisabetta von Arminz byla žena, která se několikrát potkala s Goethem a byla jeho obdivovatelkou. A potom v roce 1835, už nějaký čas po Goethově smrti, tak vydala knihu Goethova korespondence s dítětem, kam jednak zařadila vlastní texty, které prezentoval jako Goethovy dopisy a jednak tam třeba dala i některé skutečné Goethovy sonety s tím, že byly adresované jí. Ovšem nebyly. Goethe tyhle sonety skutečně napsal, ale adresoval je Míně Herzlíbové. No, to byla dívka, se kterou si Goethe setkával v době svého působení ve Weimaru a Věně. A zajímavé je, že Bettina, podobně jako Laura, skutečně tu nesmrtelnost získala, i když tak trošku podvodem. Protože ta kniha, Goethova korespondence s dítětem, ona má skutečně velké literární kvality. Jo? Podle literárních vědců je to vynikající kniha a ve výsledku už nehraje roli to, že Bettina vlastně podváděla a že tvrdila, že ty dopisy napsal Goethe. A stejně jako Laura se díky té své agresivitě nějak dostane do nesmrtelnosti vlastní rodiny, Bettina díky jinému druhu agresivity a díky jistému nějakému parazitnímu postupu se skutečně stala součástí paměti evropské kultury a tím získala nějakou formu nesmrtelnosti. Takže zatím jsme probrali ty dvě vývojové linie. Příběh Agnes a Laury a příběh Goethe a Bettiny. Především tedy Bettiny. Jinde v šesté kapitole nám to Kundera zkomplikuje a vloží nám tam jeden krátký ještě třetí příběh. A to je příběh malíře Rubense, který se jednou, kdysi dávno, před nějakými 20 lety, setkal s Agnes a měl s ní krátký románek. A od té doby už se nikdy nesetkali. Ale paradoxně, Rubens, malíř, je jediný, kdo si obraz Agnes udržel ve své paměti. A vzhledem k tomu, že ten obraz Agnes a vzpomínka na Agnes má vliv i na Rubensův život, tak tím
chudák Agnes, která toužila jenom zmizet z paměti dějin a národa a vlastní rodiny, tak ona jenom prostřednictvím tohohle jednoho setkání s Rubensem se Nolens Volens přece jenom jistou formu nesmrtelnosti získala. Takže ona je vlastně jediná z těch postav, kterým se nesplní jejich přání. Myslím tím přání týkající se nějaké té nesmrtelnosti. Takže tolik k tématu Kunderovy nesmrtelnosti a stručně k ději. A tohle je to, co vám bude stačit, pokud jste jenom středoškoláci, kteří se připravují k maturitě. Ale ještě bych chtěl udělat druhou část tohle videa a vzít teďka už trošku hlouběji do důsledku a udělat část, která bude určená jednak vysokoškolákům, ale samozřejmě i všem středoškolákům, které opravdu zajímá literatura, nebo komukoliv, kdo na tyhle stránky chodí čistě proto, že ho zajímají knížky. Tak a navážu teďka opět na několik předchozích videí, které jsme dělali. Samozřejmě především na video o Kunderovi, ale i o Kafkovi. Takže už ve videu o Kunderovi jsem mluvil o té jeho slavné eseji Z neuznávané dědictví Cervantesovo. Nebudu opakovat to, co jsem říkal v minulém kunderovském videu, ale zmíním jenom to, že Kundera v téhle eseji zmínil takzvané čtyři výzvy románu. To znamená nějaké své čtyři představy o tom, kam by se měl ubírat moderní evropský román. A jedná se o výzvu hry, o výzvu snu, o výzvu myšlení a o výzvu času. My se teďka podíváme, jak tyhle čtyři výzvy Kundera realizuje nějakým vlastním způsobem právě ve své nesmrtelnosti, která je podle mě jakýmsi románovým vyvrcholením obou vlastně linií Kunderovy tvorby. Jednak tvorby eseistické, věnované teorii románu, a jednak samotné jeho románové praxi. Takže první výzva románu, kterou jsem zmínil, je výzva hry. Tady Kundera říká, že román kdysi uměl si jenom hrát, jo? Že se nebral tak vážně. Že nedbal o to, aby všechno, co v něm stojí, aby znělo realisticky, aby to dávalo smysl. Nedbal na nějakou jednotu času a prostoru a na zákony logiky. V Cervantesovi Donu Quixotovi někdo spočítal, že Sancho Panzovi v celém tom románě vyrazí asi 130 zubů. No, což je prostě nesmysl, ale proč bychom se nad tím zamýšleli? Je to jenom hra. No. Často se taky odkazuje na Lorence Šterna a na jeho román Tristan Shandy. Což je úplně vrchol románové hry, jo? Protože tam ten vypravěč si dělá úplně co chce. Ten román se jmenuje Tristan Shandy, ale Tristan Shandy se v tom románě skoro nevyskytuje. V 70. kapitole najednou přijde na řadu úvod. Některé kapitoly jsou prostě jenom prázdné stránky. A stejně tak Kundera vlastně už v nesmrtelnosti se vzdává nějakých logických pravidel a některé ty události si navzájem protiřečí, jsou nelogické a nesmyslné. Jo? Takže tohle je výzva hry. Druhý problém je ta výzva snu. A tady Kundera říká, že vlastně v 19. století v románu už naprosto převládal ten suchý racionalismus, který se projevoval ve formě realismu. No? Takže vlastně většina románů 19. století se snaží jenom zachytit nějakou realitu našich světů, nějakou skutečnost. A kdykoliv se v těch románech objeví něco nelogického, nedej bože snového nebo abstraktního, tak to tam působí nepatřičně. A tady Kundera uvádí jako příklad autora, který se dokázal vzepřít tomu realismu a aplikovat výzvu snu, tak Kundera uvádí právě France Kafku. No? Protože evidentně prozy France Kafky už s realismem nemají nic společného. V realismu by samozřejmě nebylo myslitelné, že se ze dne na den probudí člověk a má formu brouka nějakého domácího hmyzu. A stejně tak tedy říká Kundera, že do románu moderního evropského by měl být normálně vpuštěn element snu. A nikoli v toho surrealistického snu, který si jenom bere inspiraci v podvědomí, ale vlastně skutečného lidského snu. A tohle můžete vidět v nesmrtelnosti třeba ve scéně, kdy se vlastně po smrti setkají Hemingway a Goethe. Že dvě velké osobnosti světové literatury, které samozřejmě žily v naprosto jiné době. A zajímavé je opět, že tady kombinuje sen a hru, protože Kundera vlastně propojuje scénu, snovou scénu setkání Goethe a Hemingwaye, jednak se sejí a jednak i s dějem z té jiné časové roviny. Jo, protože Hemingway si stěžuje Goethovi, že lidi už dneska nečtou ani tak jeho díla, že je spíš zajímají jeho autobiografie, že je víc zajímá jejich život. Jo? A tohle se jednak projevuje i do druhé linie nesmrtelnosti, protože Agnesin manžel Paul je přesně ten typ člověka, kterého daleko víc zajímá Hemingwayův život než jeho dílo. A zároveň opět se nám tím projevuje i vliv Kunderových esejí, protože tohle je přesně to, co Kundera ve svých esejích neustále kritizuje. Jo? Že my se dneska daleko víc zajímáme o život autorů než o jejich dílo. Případně, že jejich díla vykládáme prostřednictvím života jejich autorů. Jo? Pozitivisticky. Třetí výzva, kterou formuluje Kundera v eseji o dědictví Cervantesově, je výzva myšlení. A tady už se Kundera neodvolává na starší literaturu, na Cervantese, na Rablese nebo
na Šterna ani na Kafku, ale na skutečně ty moderní středoevropské autory, především na Hermana Brocha a Roberta Musila. A ti autoři jednak posílili roli eseje v rámci románu. To je to, proč mluví o výzvě myšlení. Zároveň v jejich případě už příběh začíná ustupovat a velice, velice zvýrazňuje role toho vypravěče. A to nejde o to, že by ten vypravěč byl součástí toho příběhu, to už tady bylo odjakživa, ale jde o to, že vypravěč už si uvědomuje své postavení v rámci toho fikčního světa a vypravěč si uvědomuje, že on sám je součástí toho fikčního světa a že jeho demiurgem, že on ho tvoří, že je architektem toho světa a reflektuje tuhle svoji roli. A tohle se v Nesmrtelnosti děje pořád. A my tam máme toho vypravěče, který sám sebe, on na nás pomrkává a dává nám vyložení najevo, že on jakoby je ten Milan Kundera. Protože v jednom rozhovoru se ten vypravěč Nesmrtelnosti baví s profesorem Avenáriem a Kundera, nebo tedy vypravěč, tam říká, cituju, Avenarius chvíli rozpačitě mlčel a pak se mě laskavě zeptal. A jak se bude tvůj román jmenovat? Nesnesitelná lehkost bytí. Ale to už mi si někdo napsal. Já. Samozřejmě, kdo napsal Nesnesitelnou lehkost bytí, Kundera. Tady jakoby už ten vypravěč sám sebe tak nějak sotožňuje se skutečným aktuálním člověkem Milanem Kunderou. Ale přesto mi tak nemůžeme brát. No. Nikdy nemůžete tvrdit, že v tom románu mluví člověk Milan Kundera. Pořád ještě jenom mluví vypravěč. No. Pokud tohle vám z nějakého důvodu není jasné, pusťte se naše video o narratologii. A stejně jako u Brocha, nebo u Musila, nebo dříve u Lorenze Šterna, vypravěč dává najevo, že je jen součástí fikce, tak tady se to opět děje naprosto očividně, třeba tím, že vypravěč předznamenává to, co se později stane v románu. Protože už v jedné z prvních kapitol mluví právě vypravěč s Avenáriem a říká mu, cituju, přesně toho rána, co jsem se dal do psaní třetího dílu svého románu, jsem v rozhlase slyšel zprávu, na kterou nejsem s to zapomenout. Nějaká dívka vyšla v noci na silnici a sedla se zády ke směru, ze kterého přijížděla auta. Seděla hlavu položenou na kolenou a čekala na smrt. Šofér prvního auta stočil v poslední chvíli volant a zahynul se ženou a dvěma dětmi. I druhé auto skončilo v příkopu a za druhým autem třetí. Dívce se nic nestalo. Zvedla se, odešla a někdo už nezjistil, kdo byla. Konec citace. A jak víte, pokud jste četli Nesmrtelnost, tohle je přesně způsob, kterým zemře Agnes. Ona jede po silnici, na které sedí dívka, která chce spáchat sebevraždu tím, že prostě čeká, až ji přejde auto. Agnes strhne volant a zabije se. Vlastně tím, že si jde do příkopa. Takže tady nám vlastně vypravěč, který je součástí toho fikčního světa, předznamenává, co se stane v budoucnosti. A zároveň vypravěč se zná s tím profesorem Avenáriem, což je ten člověk, který potom Paulovi propíchne gumy, že? Takže evidentně vypravěč Kunderův je součástí světa a zároveň v tom světě určuje, co se v něm stane. Takže Kundera nám tady už naprosto jasně dává najevo, že tohle není snaha vyprávět nějaký příběh, který se skutečně stal. Že to je jenom fikce, kterou se on sám vymýšlí a nad kterou on sám má absolutní moc. Jo? Proto jsem říkal, že už nemá moc cenu zabývat se v Nesmrtelnosti nějakým tím příběhem. Příběh tady nehraje roli. Tady už hraje roli ten proces samotného vyprávění. A poslední výzva je výzva času. A na výzvě času je zajímavé, zatímco první tři výzvy, jak víte, pokud jste četli jiné Kunderovy romány, tak ty už aplikoval Kundera ve starších dílech. Dnes se stal na lehkosti bytí, v žertu, ve Valčíku na rozloučenou, dokonce i ve směšných láskách. Ale výzva času, to je novinka a tu se pokusil aplikovat až právě v Nesmrtelnosti. A co si pod tím představit? Tady výzva času, on tím nemyslí Kundera, vlastně to osobní prožívání času, jak to známe od Prousta z Hledání ztraceného času, nebo třeba z Joyceova Odyssea. Tady jde o to vzít nějaké velké téma, historické téma evropských dějin a převést ho na příběh nějakého jednotlivého člověka z naší doby. A přesně tohle dělá v Nesmrtelnosti prostřednictvím těch dvou různých rovin. On vezme to velké téma, nesmrtelnost, a ukáže ho na pozadí velkých historických událostí. Jo? Na příběhu slavného spisovatele básníka Goethe. A zároveň to potom zúží a převede ho do současnosti a neukáže ho prostřednictvím nějakých velkých dějinných událostí nebo nějakých velkých osobností, ale prostřednictvím dvou obyčejných lidí, nebo několika obyčejných lidí, Agnes, Laury a Paula. Lidi, s kterými my se můžeme docela dobře ztotožnit. Takže tady nám vlastně prostřednictvím nějakého víceméně banálního příběhu z naší současnosti, příběhu, se kterým my se dokážeme identifikovat, tak nám sem Kundera svádí nějaké jedno velké téma, které protíná celé evropské dějiny. Počínaje Homérovým Achillem přes Danta a Goethe až do současnosti. Takže tohle je výzva času. A samozřejmě o Nesmrtelnosti by se toho dalo říct ještě spousta.
vznikly o ní desítky studií a mohl bych mluvit o kýči, o imagologii, o těch věcech, které Kundera řeší, ale myslím, že pro dnešek už to bude stačit. A příště si zase vezmeme jednu konkrétní osobnost, protože jsem se k ní ještě nedostal a je moc významná na to, aby jsme o ní nemluvili, takže příště se podíváme na život a dílo Vladislava Vančury.